Dámy a pánové, vítám vás u nového podcastu. Dneska tady mám speciálního hosta, Michala Šopora, a.k.a. Čau. Když bych tě měl představit, tak youtuber žijící v LA. To znamená, že vlastně točíš na YouTube videa o životě v LA. To youtuber je takové strašně zvláštní, protože se řekne youtuber, tak víš co, jako si lidi představí toho týpka v tom pokojíku s tou webkamerou. A jo, asi jo, no, ale tak dělám i sporty a další takové další srandy, takže. K tomu se všemu určitě dostaneme. Poslední dobou se, že jo, začal dělat takový, taky docela rozhovory, vlastně trošku jinou formu podcastu, jo, se zajímavýma lidma, který v LA máš možnost potkat. No, a teď si teda přijel překvapit rodiče. Čuměli, kámo. Je to cca 14 dní zpátky? 10 dní, no, to je. 10 dní. Byl jsem tady u tebe, kdy to bylo? Minulý pátek? Ne, čtvrtek. No, tak já nějak. Minulý čtvrtek a teďka je pondělí. Nějaký týden na půl. Okay, no, jasně. A po kolika letech jsi tady v Česku? Když to budem počítat, jakože jak, když jsem přijel hned, těch 10 dní zpátky, tak to bylo nějakých 1982 dnů, takže 5,5 roku, jo, takže šílenost. To je 5,5 roku, jako docela dlouhá doba, jak rychle ti to utíkalo? Jakože strašně rychle, v lidském životě bych řekl, že jako 5,5 roku ani není tak dlouho, víš, že to je prostě jako strašně jako krátký úsek, ale co se týče třeba toho, jak se tady změnily věci, nebo technologie, jak se vyvinuly dopředu a tak je to prostě strašný rozdíl, jako to přijedeš úplně do jiného světa a až to uvidíš, tak si to uvědomíš, protože když v tom žiješ, tak konstantně se všechno zlepšuje, nebo tak to tak nevnímáš, ale když jsem to viděl, tak si říkám, že wow, jako 5,5 roku je dlouho, je to dlouho. No tak se rovnou teda dostaneme k té otázce, jako co ti teda přijde, že se nejvíc změnilo, v čem vidíš největší rozdíly za tu dobu tady? To, jak lidi možná jeden druhého vnímají, to jsem si začal všímat, že třeba v restauracích už to není takové, že servírce nedá ždíško, že všichni jsou takové jakože naštvaní. I když jsem přijel teďka do Karviné, tak spousta lidí jakože se tě zeptá, jak se máš, smějou se na tebe, prostě už to není takový, že každý má ten zaběhlý tunel a v něm jako jde a nic jiného nezajímá tohle. Takže takové to, jak lidi se chovají, to jako můj názor. A technologie samozřejmě, jo, třeba Praha je jako ve spoustě věcech o hodně dál než třeba LA, jo, když jsem to viděl, tak říkám, jako Praha je jako super, já jsem se to tady vyloženě užíval, zaprvé nikdo vůbec nevěděl, ani moje rodiče nikdo, že jsem tady, takže jsem chodil prostě po ulicích a jenom jsem tak hleděl, jak japonský turista, a jsem chodil s kamerou a nic jsem netočil, jenom jsem si fotil věci, prostě momentky, zážitky nebo věci, co jsem tak viděl, říkám, tohle prostě si vyfotím. Nad každou fotkou jsem přemýšlel, je třeba mám 20 fotek, jo, z celé Prahy a skoro nula záznamů z toho, z těch 4 dnů, co jsem tady byl. Což víš, že pro mě jako mi nula záznamů, když někde jsem, je prostě nesmysl. Už třeba teďka jenom jak jsem dal k tobě, mám asi půl hodiny, protože teďka už zase jsem začal točit nebo tak, ale užíval jsem si to. Jako ztratil jsem se tady tolikrát. Neštvalo mě to. Prostě nevěděl jsem, jak si koupit lístek na tramvaj. Neštvalo mě to, přišel jsem na to. Bylo to super. Je to fakt jiné. Všechno to tady změnilo. Všechno. K lepšímu teda. K lepšímu. Jo, tak to, na tom se shodneme. Taky si myslím, že Praha je super, nebo celkově Česko. Jo. No, a dal jsi český pivo. Jo. Dali jsme si svíčkovou. Hned první den jsem na to musel naběhnout, to zkontrolovat, víš co, jestli se to i tohle posunulo dopředu. A jo, jasně, hej, to je úplně něco jiného. Hlavně to je taková i jiná atmosféra, víš co. Jako v LA dostaneš třetinku piva s tím, že to nemá pěnu, je to ve sklince od sodovky a nahoru dostaneš kolečko pomeranče nebo citronu, jako to není považované v Česku za pivo. Takže tady to zase něco jiného, jak ti to donesou v tom Štětsku, takže si říkám, že wow, tohle přesně je ono, tohle ti chybělo. No. A to si vlastně i říkal, že když jsme tam seděli vlastně v té hospodě, že na tom pivku, že vůbec ta atmosféra a tak tam, že v LA vůbec není, tam právě jsme se o tom bavili, jsou taky ty haly jenom. Jo, ty haly, no, nebo jako kulisy, tady člověk prostě přijde do hospody, nebo jako, je to, můžeme to říct, že to je hospoda, jo, ale třeba tady v Praze máš nějaké různé jako domy, které jsou třeba starší, tak tam máš klenby, jo, ty stoly jsou takové prostě jinačí, ta atmosféra je jiná. Takže když si tam dáš to pivo a ta hospoda funguje jako x let, tak to už je takové, má to jinou atmosféru. Já to špatně dokážu popsat, jo, prostě to jsou takové, já se strašně teďka potýkám s tím, že já nedokážu spoustu věcí, jak je vnímám vysvětlit, ne. Jako mě se třeba každý ptá, jaký to je pocit a tak jako vidět lidi po tolika letech a já říkám, no jako zajímavý, nedokážu to popsat, prostě tak jenom na to hledím
a nechápu. Jo, takže a zároveň to prožíváš tohle třeba nějak extra, protože vlastně díky technologiím a právě sociálním sítím a takhle jsme třeba s rodinou nebo tak docela často v kontaktu, že jo. Tak jako vnímáš tam samozřejmě, tak jako neobejmeš člověka přes WhatsApp, že jo, nebo takhle, nebo přes Messenger, ale jako vnímáš takový to, že vlastně je to, jak kdybyste se viděli včera? Jo, tak my jsme se skoro viděli včera, protože třeba s našima, já jsem je vzal do New Yorku a já jsem už věděl, už jsem s bratrancem tenhle trip plánoval asi 2 měsíce a mým snem bylo vždycky něco takového velkého uskutečnit, protože to je taková věc, kterou už nikdy neuděláš. Prostě to už druhý, po druhé už to nebude mít takový ten wow efekt, kdy tě nikdo nečeká prostě a toto už prostě, jo no, zas nějaké přikvápko, tak už budou vědět, ale... A takže my jsme to plánovali dlouho a já jsem i naše vzal do New Yorku a tam jsem se s něma bavil o tom, jakože jestli mi bude pořád platit jakože řidičák, jak vypadá český řidičák, oni mi ukázali, jaký mají svůj, říkám, jo, tak tenhle ještě mám. Víš, já jsem si je tak oťukával pomalu, oni vůbec jakože nevěděli, co a jak. A psal jsem si s bratránkem, že jsme vymýšleli, kde uděláme takovou rodinnou sešlost, kde bychom potkali a teďka jsme řešili, jestli to bude u babičky doma nebo na chalupě a teďka bratránek říká, že to musí být na chalupě, protože děda tam bude. A teďka jsem zjišťoval, jestli tam mama vůbec jezdí na chalupu, jsem zjistil, že tam nejezdí, tak se tam máma s tatou tam pohádali prostě, proč nejezdí na chalupu, ani nevěděli proč, víš, takže s tou rodinou to byla celkově prostě strašná sranda, jakože my jsme to užili a vyšlo to prostě do puntíku, plánovali jsme to dlouho, ale bylo to taková two-man show, prostě byl to mi bratranec a bylo to dobrý, bylo to fakt dobrý. A nebyli zklamaný, že nevyhráli sportku? Ne, hej, tam bylo ještě o hodně víc možností, možná se k tomu dostaneme, já ti popíšu, jak ten den fungoval, jak jsme to zahráli, ale ty věci, které oni si mysleli, že zažijou, jakože byla ta záminka toho, proč vůbec musí na jedno místo celá rodina, tak s tím jsme s bratrankem šli dokolem, když oni nám to prostě říkali, co si mysleli, co se stane. Jakože my jsme fakt normálně čuměli, co si dokážou lidi vymyslet. Jakože bys udělal, no potom ti možná řeknu, jestli to je čas. To bylo, času máme to bylo fakt dělo, jako tohle už nikdy nezahraješ. No. Ne, ale tohle tomu rozumím, protože já vlastně tenkrát, když jsem byl živo na cestě kolem světa a letěl jsem vlastně od tebe, že jsem letěl do Kanady, tak cca po 14 dnech jsem se tenkrát rozhodl teda, že překvapím takhle mámu na Vánoce, že fakt jako vánoční dárek. No a přesně jak říkáš, že jo, už to po druhý neuděláš, protože už takhle jen tak někoho nepřekvapíš, ale taky ty jo, jak máš, že jo, třeba dopředu připravených pár storíček a tak, aby všichni prostě, aby to nikdo zahrát, prostě ne to, že jo, jako neodhalil. Já jsem takhle vlastně hned z letiště ke kamarádovi prostě na takovou chalupu někde v horách. Až jako, se to schoval. Aby jsem se schoval. Tak jako to je docela fajn takovýhle překvapení udělat. Ale myslím si, že to je přesně pro tu rodinu, je to takový top. Jako kouzelný, na to nikdy nezapomenou, že přesně. Jo. Na to je super, no. Hele, vrátíme se třeba o těch 5,5 roku zpátky, jestli to nebude vadit. Vůbec. A mě by vlastně zajímalo, co tě tenkrát vedlo k tomu, že jsi takhle odpádl, že jo, do Ameriky s tím, že jsi nevěděl, co bude, kdy se vrátíš, jak se vrátíš. Můžu říct, že to byla fakt jakože mladická nerozvážnost, hloupost, naivita a ego prostě až na Mars a tímhle bych to asi shrnul, ale za vším hledej ženu, no. Já jsem si prostě dlouho psal s jednou jakože holkou a jel jsem ji jakože navštívit, no, ale jako po týdnu jsem zjistil, že jako ona je fakt jako mimo, protože můžeš si s ní jako 2 roky psát a myslet si, jak je super a potom stačí týden a bojuješ o přežití, takže od té doby to bylo jakože boj o přežití a ta storie samozřejmě je obrovská, fakt jako strašně dlouhá, za ten třeba týden se toho stalo fakt hodně, ale to zase někdy příště. Takže kluci, kdo bojuje o přežití, shoutout na Instagramu, sdílejte tenhle podcast. Je to, no jasně, no. No. Někdy říkáš, jo, to bude všechno tak easy. Ne, nebude, prostě no. Nebude. Ne. Tak kdyby to bylo easy, tak je to nuda zase, že? Přesně, no, ale tak jako někdy by to nemuselo být až tak těžké, jako víš, co někdy si říká, že bys možná i trošku ten nudy zkousl, aby jsi musel jako furt dostávat jakože do hlavy granáty prostě od toho života, víš co. No a tak přežil jsi to, vlastně jo. Pak jsi se docela i chytil, ne? Já jsem tak vděčný za všechno, co jsem zažil a tak šťastný, já jsem prostě poslední třeba 2 roky jsem jako poprvé šťastný, jako fakt za celý život, víš, že prostě každý den ráno vstaneš a máš chuť prostě něco dělat, jo, že lidi se hádají, mě to je úplně jedno, já jsem na tyhle věci, na kterých nezáleží, úplnej flegmatik, mě to je úplně jedno prostě. Tak taky se teďka nemáš s kým hádat, že? No jasně, ale i jako
i třeba víš, jak kámoši se hádají, nebo prostě s holkou se poháráš nebo něco a jako já jsem na věci, na kterých nezáleží, úplný flagmoš, prostě mě to tak změnilo, že přišlo nic nejde. Tak. No, takže teď jako když to přeskočíme, že jo, tak prošel jsi určitě nějakou historii prostě v LA, a docela se tam vybudoval, když už tam teďka máš LA základnu, kdo nezná LA základnu. Tak nežije. Tak se koukněte na Michalovo kanál. Vlastně k té tvý práci, to je taky strašně zajímavý, že jo, vlastně děláš trenéra osobního, trénuješ zajímavý lidi, mimo jiné třeba ten režisér Bohemian Rhapsody, že jo. X-Menů a tak, a no. X-Menů vlastně, dostaneš, já jsem koukal, že pak dělal jako zajímavý filmy. Jako já režiséry nikdy nesledoval. Režiséry jako málo kdo zná. No. Jo. A to je vlastně výhoda, že jo, oni schrábnou, přesně, si myslím, přesně, v obrovský balík. Nechceš jako hodně i těch jako uměleckých ocenění, ale ano, pak jsou třeba na té veřejnosti, že jo, docela takový jako... A když se s ním o tom budeš bavit, tak oni to preferujou. Ani nemusíme jít tak vysoko, ale třeba první dva roky, a jsem s ním stále v kontaktu, jsem trénoval týpka, který je teďka jako hodně vysoký na Netflixu. On tam pracuje posledních pár let, on předtím byl na Foxu, ale v téhle branži se pohybuje jako producent prostě třeba od svých 25 let, jo, a teď mu bude 50, takže fakt dlouho. A teďka byl poprvé nominovaný na Emmy a za seriál, prostě, který oni teďka produkovali. To, co je na tom ale zajímavé, když se s ním pobaví, že tak on miluje to, že je za tou kamerou, jo. On třeba si zarobí téměř totožné prachy jako ti lidi, kteří jsou před tou kamerou. Samozřejmě ne tolik, jak ty největší hvězdy, jo, ty taky tváře, záleží, tváře těch seriálů, filmů a tak. Ale rozdíl mezi těma největšíma hvězdama a těma, co jsou na tom o trošku hůř, je v porovnání s tím, jako kdybys tady bral prostě milion nebo 950 tisíc. Jo? No jasně. No. Jakože pro nás to je nic. Pro ně je to otázka ega a oni by třeba někteří lidi to neunesou, oni prostě chcou být před tou kamerou. Nebo tak taky je to zase, jo, to souvisí s nějakým talentem, ano, že jo, a s něčím takovým. Prostě herec je dobrý herec, ano, ale ano, režisér by byl úplně na prd, jo. Přesně. A když se s ním o tom bavíš, tak on ti řekne, že miluje to, že ho nikdo neutravuje, že prostě může se jít normálně najíst. Kdyby byl jako ten top herec, tak ho lidi zastavujou, a ještě v LA. Hmm. Jo, LA prostě, to je centrum toho filmu, jo. A tam těch lidí je opravdu hodně. A párkrát jsem viděl, že jako někdo slavný, třeba Rihanna, se jde najíst a tam je štáb paparazzi, prostě tam na ní čekají, oni ví, jako otázka je to, jestli ona jako někomu řekne, že tam je, nebo že tam není, jako jo, rozumíš, prostě to... No jasně, no, to, ne, tohle musí být strašný masakr, jako. A jako potom si říkáš, že ten týpek to vyloženě vyhrál, protože on si může dovolit úplně cokoliv, co chce, může si koupit svůj dům, že relativně spokojený život, a nikdo ho nezná. A ve finále je v té hierarchii tak vysoko, že si ve volném čase v práci dělá kliky, jo, takže poznáš zajímavé lidi. No, hele, a vlastně ještě se teda trochu vrátím k tomu. Říkal jsi, že vedla tě teda do USA, tě vedla teda chuť po ženě. Chuť. Nějaký apetit. To nebylo jenom to, ona spíš byla takový ten prostředník, jako kdyby rozhodnout se. Víš? Já už jsem od základky, nebo ne od základky, ale od první třídy na střední, od prváku, už jsem měl takový pocit to, že jako někde v dálce na mě čeká něco, pro co stojí za to žít, prostě, co mám zažít, jo, protože já jsem z Karvina, tam jako každý má tatu, který buď rube na šachtě, anebo dělá jako, že je v Mittalu, jo, takže a tam jako potkal jsem právě teď, když jsem byl v Karvine, lidi a tím jako říkali, že by jako taky chtěli zažít třeba věci, které já jsem třeba natáčel a tak dále, jo, které prostě zažiješ v LA jenom tím, že tam jsi. A já jim přesně rozumím, protože oni jsou jako kdyby narození do toho města a v tom městě oni ví, že tyhle věci nezažijou, víš? A já jsem měl takový strašně úplně nutkavý pocit. Já jsem tady říkal svoji prostě bývalé holce na střední, že ona, že jako na to brala strašně vážně, že my spolu budeme navždy. A já jsem prostě říkal, ne, já prostě chci zažít něco. Ještě jsem přesně nevěděl co, ale věděl jsem, že chci něco zažít. To každá holka určitě ráda slyší. Úplně to milovala, prostě. Holky, který tohle rádi slyšíte, tak dejte nám vidět na Instagramu. Přesně tak, napište to do komentáře, si to rádi slyšíte. Ne, úplně jako fakt to ráda, jako měla to, úplně to milovala, bylo to super. A hádali jsme se kvůli tomu asi několik hodin hned potom, co jsem to vyslovil, ale... Tak to bylo, no. Musí tam být vždycky nějaký spouštěč, víš? Ale taky
nejel bych do toho, kdybych tam neměl, jako kdyby to zázemí, které jsem myslel, že tam mám, přitom jsem ho tam vůbec neměl. Jo. Hmm. Ale ta falešná taková naděj toho mě tam jako kdyby dokopala, víš? Ale vlastně jsi měl jako svůj americký sen a teď o 5,5 let později si ho docela žiješ, že jo? No to už je víc než 5,5 let, protože já jsem stál tak celkem, teď to bude 7 let, ale nebyl jsem v Česku 5,5 let, jo? Že jsem, jasný. Takže ono to je fakt jako, že 7 let a když se zatím ohlédnu těch 7 let, uteklo to strašně rychle a vůbec to nechápu, jak jako některé situace se mohly přežít prostě, víš, že jak je člověk do toho hozený, tak prostě musí plavat. Pořád si sám, s tam nedojdeš ani jako že pěšo, kdybys byl třeba v Německu, tak to dojdeš domů za babinou i pěšo, víš co, ale jako tam je celkem problém, jako se dostat. Tam Titanic a hej, Joši. Joši, vezměte mě tady na, takže jo. No, hele, a když jsi mluvil takhle o tom, že třeba ty lidi v té Karviné. Kde? V té Karviné. Aha, správně. Vlastně vyrůstají, mají třeba ty rodiče, že jo, v těch fabrikách, nebo že to. Teď už jako si myslím, že není pochyb o tom, že v Karviné seš nějakým způsobem populární. Že tě tam ty lidi znají, seš tam podle mě takový ten filadelský Rocky, že jo, který to prostě jako... To ne, to zase asi jako ne. Nechci to úplně, jasně, ale víš, jak to myslím. Jako, že určitě třeba ty mladí lidi, jako pro ně seš určitě takovej vzor, nebo prostě někdo, kdo jim ukazuje, co by třeba oni chtěli zažít, že to můžou udělat a tak. Jak jsi tohle třeba vnímal, když jsi jako byl v Karviné, měl jsi tam nějaký srazy, že ho si pořádal? Doteď to nechápu, jakože jedu, jako jedu po káčku normálně na skateu a zastaví mě jako borec a řekne mi, jako, že bych chtěl být jak já, a já na něho hledím a říkám, že, jako, že o co jde, prostě, víš, že na jednu stranu chápu, že oni by jako chtěli třeba zažít, víš, přesně jak jsem říkal, některé ty věci, které zažívám já, tím prostě kde žiju, s kým se třeba potkávám a tak. Ale na druhou stranu já třeba si myslím, že tohle je jenom takový dočasný trend, že lidi, kteří jsou na obrazovce, tak přitahují nějakým způsobem pozornost. Dočasný trend, který je od té doby, co je tady obrazovka. Jako v mém světě to neznamená nic prostě, jo, že já jsem ten wow efekt měl taky, když jsem viděl poprvé, jo, když jsem viděl poprvé Arnolda, tak si říkám, je to Arnold, a pak si říkám, když se podíváš kolem jako něho, tak to nikoho nezajímá, že to je Arnold, protože oni už ho viděli tolikrát, že prostě, a on to opadne. Takže oni, když mě jako zastavovali, tak já to chápu, jako že oni mě berou jako takového toho zprostředkovatele, co jim předal ty zážitky, oni by chtěli zažít, ale já jako osoba si nemyslím, že jsem pro něj jakkoliv jako zajímavý, víš? Oni spíš jdou po tom, co jsem jim schopen ukázat a zažít, jo? Takže... No tak ty seš, to je ta inspirace, no, že jo? Jako... Takže jako neulítával jsem si na tom jakože vůbec, ale zarazilo mě to, že jsem dal jako storku a třeba přišlo 20 lidí jako, a to jsem tu storku dal jako třeba hodinu a půl předtem, že budu ještě úplně v čas, kdy většina lidí ještě ve škole, v práci, protože jsem jindy nemohl. A najednou přišlo 20 lidí a chtěl se s tebou bavit, tak jako koukal jsem na to, jsem to nikdy nezažil. A já jsem s nima i točil, vždycky, když jsem udělal nějaký sraz, tak jsem těm lidem dal možnost, aby mi na kameru řekli jednu věc, která je na tom baví a která je nebaví na tom, co dělám. A může to být jako, že mě nebaví něco přímo na mě, nebo na těch videí, nebo na čemkoliv prostě, jo. A dávali mi dost zajímavé jakože reakce, že jsem jako hleděl, co třeba, protože to bylo takové první setkání s tím ohlasem, víš, že čisto v komentářích jedna věc, a když někdo řekne osobně, tak to je zase něco úplně jiného. Takže a bylo zajímavé, bylo dost zajímavé to vidět a já to sestříhám jako do takového, takové kompilace. Bude to nejdřív jako plus a potom minus, jo? S tím, že jsem jim vždycky řekl, že musí říct obojí, nesmí říct jenom jedno, musí říct vždycky obojí. Tak to nejdůležitější, že jo, dostat ten no, jasně. Ale kritický hlavně, feedback, že jo. No jasně, no, ten tam skoro nebyl, ale to je ten problém, oni prostě, já říkám, no mi nalož. No. A oni, no já ale nevím, říkám, tak řekni, že mám velkou hlavu třeba prostě, jo, jakože cokoliv můžeš říct, víš. Protože... Máš nepravidelný břišáky. Jo, víš, jako chuj, prostě, víš. A že oni někdy se i stydí třeba ti říct to, co třeba jim vadí, víš? A pak jako přišel borec a když jsem mu řekl, že fakt může říct cokoliv, tak řekl. A já říkám, jo, paráda, takže takhle to prostě řekněte, jo? Nebojte se jako mi naložit, jo? To je taky věc, jsem si všiml, že
tím, že mluvíš na kameru, tak se naučil trošku líp mluvit, a tím, že mluvíš s lidma, protože hledáš nějaký content, aby s nima mohl natočit, tak se naučíš líp mluvit. A nemyslím tím, že mluvíš spisovně toto, ale prostě nemluvíš... Jsi přirozený prostě jako jo, nevadí ti ta přítomnost kamery. Ano, přesně tam je kamera a to je taky věc, která se mi... teda super, že jsem to jako začal dělat, protože jsem všiml jsem si, že když jsem to v Karviné třeba rozbalil tu kameru, tak lidi, kteří i se mnou bavili předtím, jo, chtěli říct něco a tak dále, tak najednou, když jsem vybal tu kameru, tak zájem třeba mělo jako 20% z nich jako něco na tu kameru říct. Což mě nevadilo, protože já jsem fakt jako chtěl vzorek, jo, já jsem prostě chtěl, i když z každého města mi tam něco řekli tři lidi, tak to stačí. Jako průřez i těma generacema, nejmladší kluk měl 6 let a ten to říkal tatovi, že by to chtěl říct a když já jsem mu říkal jako chceš, tak on jako že ne, ale tata ho nabonzoval, že to říkal, že to chtěl říct, tak fakt musel, ne, ale... A řekl úplně bomba věc, takže to video bude taky dobré. Ne? Tak jo, jo, ty. To jsi ty. Chceš tam něco říct, kučino? Jo. Tak ho nabonzovala a ušel. No, hele, co jsi od toho tenkrát teda očekával, jako když jsi šel do té Ameriky a vlastně relativně si nevěděl, co tě čeká. Ty jsi už tenkrát nějak byl na tom YouTube nebo nebyl? Když já jsem měl založený. Měl nějaký ty... Já jsem měl založený YouTube kanál od roku 2012. A to bylo převážně o workoutu, že jo? Ne, tam byly asi 3 videa, jak jsme s kámošem cvičili na hrazdě před barákem. Takže nic. Převážně o workoutu. No, já už bych to ani nazval workout, to bylo spíš jako, že já už ani nevím, jak bych to nazval. To není workout, to prostě není. To jako není, to jako... To je vykloubení ramen na hrazdě, prostě to není workout, jo, takže takové jako triky, které jako už bych neudělal, protože jako mám rád nějak svoje tělo a nechci jako být přetrhaný všechny šlachy a tak, takže ne, jako vůbec, já jsem byl úplný idiot, jakože já jsem si fakt myslel, že jako přijedu a že jakože to bude nějak a já ani nevím jak, to je to nejhorší, že já si třeba jako vůbec nedovedu představit, jakože co a jak. A nikdy bych neřekl, jako, že tam někdy budu žít, jo, to jako, to ne, jako to bych si hodně fandil. A já jsem to spíš chtěl vidět, víš, tu kulturu a toto a chtěl jsem vidět, jaký tam ten život je. A prostě nejel jsem tam s tím úmyslem, že tam budu žít. Že dobiješ Ameriku. Že dobiju Ameriku a že tam jako řeknu, OK, zůstávám tady, nějak to zvládnu a toto, budu mít tady prostě nějaké podnikání nebo něco, ne. To prostě vůbec, protože takové ambice, jako byl jsem fakt jako hodně naivní, ale tak naivní bych nebyl. A, tak zase tady je to je prostě možná zvláštní, taková no. Tenká hrana mezi být naivní a mít ambice, že jo? Jako. Jasně, no, ale já jsem byl fakt idiot spíš, takže, protože jako moje máma měla pravdu. Teď už teda nejsi, jo? No, v hodně směrech jo, ale třeba v tom... prostě jak si třeba teďka věřím v životních situacích, tak já si prostě věřím úplně na 100%, že cokoliv prostě přijde, tak já se s tím budu schopen nějakým způsobem porovat. Neříkám, že vyhraju, ale nějak to. Předtím to bylo takové, že jsem si myslel, že některé věci nedám, že jsem o sebe pochyboval, tak já o sobě teďka vůbec nepochybuju. Jo? Jako nemám situaci, že bych si ráno jako vstanul a řekl si, jako, že jsem depresi nebo něco. Ne, prostě udělám pro to něco, víš? Že mě to strašně změnilo, protože já jsem se tam fakt jako naučil, že to, co nebudu. Zatím se nebudu hnát, to nebudu mít, takže jednoduché, víš. Ale fakt ta prvotní ambice byla jenom to jako poznat tu kulturu, vidět, jak tam probíhá ten život, jestli to je fakt tak, jak ve škole nás to učili. A ten život prostě to tak nějak přines. Všechno se to nějak změnilo, zamotalo a ta story je prostě na knihu minimálně. Jako. Napíšeš ji někdy? Uvidíme, no. Až se naučím psát česky, tak možná. Tak to si stačí najmout editora, že jo? A... Po našemu nevím, jestli by to někdo četl, takže... Hele, teď mě napadá taková otázka, když jsi tam tenkrát vyjel. Jak jsi na tom byl třeba s angličtinou? Rozuměl jsem, řekněme třeba 80% tomu, co se mě někdo zeptal, jsem rozuměl. Neuměl jsem mluvit, protože neměl jsem jakože jak. Jo? Já jsem si s ní psal, ale to není mluvení, jo, s tou holkou. To, co je na tom třeba zajímavého, je to, že já jsem si v té době tak věřil, prostě jsem měl jakože tak velké ego, že já jsem si fakt jako myslel, že umím. Tím pádem jsem šel do situací nebo do konverzací, kde bych třeba řekl, že sakra, já to nepřeložím, jako já tomu nebudu rozumět. Ale jsem si prostě řekl, že
že to dám. A najednou, když jsem se v té situaci ocitl, tak jsem to musel jsem nějak mluvit s lidma. Hmm. Takže jsem se dost rychle jako naučil tu hovorovou angličtinu. Já ani teďka neumím jakože spisovně, nebo dobře, nebo bez chyb, ale nikdy se mi nestalo to, že by mě jako nějaký amík, že by se ti smál, že nemluvíš anglicky. To ti říkají vždycky jenom Češi, jo, že ty jsi tam tak dlouho a řekl jsi tam prostě to tam být nemá. A mík ti to nikdy neřekne. No, to je právě to, co jako jsem k tomu, že, jo, že mám hodně videí na kanále, nebo všechny založený na cestování, tak otázka na úroveň angličtiny je velmi častá, že jo, tak já se vždycky snažím prostě těm lidem říct, že o té angličtině to není. Není. A že vždycky se domluvíš i prostě rukama, přesně, nohama. Přesně. Nějak to prostě jde. Přesně. Jo, a tenkrát byly prostě i jako vlastně němý filmy, že jo. Vlastně no, se tam toho lidi smáli a přesně. Rozuměli tomu. Takže... Na celém světě ještě k tomu. No, přesně tak. Se to dá fakt jako domluví se s kýmkoliv. No. No. A pak tam... stačí jako těch pár international slovíček. Přesně. Beer, taxi, problem money. Jo, problem money. A hotel. Jaké jsou ty nejpoužívanější slova? Need a... Je co Češi, já jsem to někde poslouchal teď na nějakém podcastu, že to jsou nejpoužívanější slova, které Češi používají, že to je myslím, že need, ne money, ale myslím, že tam bylo available a ještě něco. A byla to strašná, jako byla to sranda, protože když jsem si to jako na tím zapřemýšlel, říkám, jo fakt, jako, že každý z toho složí nějakou větu, jakože bude jako divná, ale složíš to a k něčemu možná i bude, takže... Jo, no. Takže rozuměl jsem, ale neuměl jsem mluvit. Myslel jsem si, že umím. No, mluvil jsi o tom, že jsi si tenkrát nepředstavoval to, že by si v Americe žil. Mm-hmm. Jak to vnímáš teď? No, vnímám to tak, že mám dva domovy. Jo, mám prostě domov v LA, mám domov v Karviné a je to strašně zajímavé, když si řekneš, že jdeš do Karviné na dovolenou. Jo, nebo do Havířova na dovolenou. Jako to je, nevím, jestli si to ještě někdy někdo řekl, jo, jakože. Ale teď jako vážně. Jedu fárat. Jo, jedu fárat. Ne, to je jako, ale teď vážně, jako, je to, já to nevím, neumím popsat. Představ si, že přiletíš do LA a spousta lidí tam jako přiletí a teďka vidí velké město, teď přilítáš, byl jsi tam taky, tak víš, přilítáš, 20 minut letíš nad tím městem, než to přistane, tady jako, to je město jako kráva, jo. A ty tam přistaneš a už to letadla vidíš, poznáváš ulice, přesně víš, kde, co, jak, vidíš, tam bydlí kámoš, tam bydlí toto, je to takový zvláštní pocit. Hmm. Jo, potom přijedeš, nepřemýšlíš, kde je cedulka, jak se dostat, prostě jdeš, vlezeš z letiště, jak v Karviné na hlaváku, zavláš si Uber, přijede, vyzvene tě, hodí tě dom, vylezeš, si doma. Zvláštní pocit to je, prostě je to takové, a tak stejně to mám tady, víš, že máš jako kdyby dva domovy, v kterých se obou cítíš úplně skvěle. Každý z nich je nastavený na jinou řeč, jiný životní systém, jiné lidi, jinak přemýšlí, jiné peníze, jiné všechno. A dokážeš přepnout z jednou na druhý. Hmm. A to je prostě pocit, který já nedokážu vysvětlit jako jedním slovem nebo větou nebo nijak. Jako. A takže dlouhodobě ale plánuješ zůstat v Americe? Já dlouhodobě nebo... nic neplánuju, protože jako vylezu tady a přejedem auto, takže neplánuju jakože nic, jo. Ale samozřejmě jako nemám sourozence, někdo se bude muset postarat o mamu, tatu, takže třeba za 20 let asi ten život bude úplně jiný. Nevím, kdybys před třema rokama nebo před dvouma rokama, když jsme se poprvé v LA potkali, kdybys si jenom zamyslel, jakože plánuje, že bys měl tady, že bys jsme tady takhle seděli, tak bys řekl, že jsi spadl z višně. Prostě. Tak kdybych si hlavně řekl jako z mý strany, že jo? No jasně, já mluvím o tobě a i o mě, víš? Jakože to je přesně ono. Takže já neplánuji nic. Jako, já plánuji jenom letenku dopředu, když někde letím a to mě opět štve, že to musím plánovat. Že si říkám, kdy to je nejlepší a už jenom ta představa toho, že musím nad tím myslet dopředu, tak moc dopředu, třeba x měsíců mě fakt štve, takže rok, dva, tři, 20 let to mi úplně hlava nebere. A mně se hrozně líbilo právě, když jsme se viděli naposled, že jo, to je před rokem, někdy teda v listopadu, tak... Jsi tenkrát právě říkal, no, já bych vyrazil do Česka, ale že jo, ty tam máš docela vysoký náklady na ten život, že jo. Říkal jsi, že až v momentě, kdy si to budeš moc dovolit třeba nějak i třeba s tím YouTubem a tak, že by si chtěl takhle vyrazit a vlastně o rok pozdějiš, cvak, a jsi tady. Jako, to se mi líbí, že vlastně jako máš takovej ten drive fakt prostě se nějakým způsobem kousnout a jít tomu naproti, že jo. Jasně, to si myslím. Myslíš, že tohle jsi chytil částečně v té Americe? Tam jsem nebo? To chytil, já jsem to nikdy neměl. Já jsem měl jenom takovou tu vizi toho, že
bych chtěl něco zažít. Potom ze zážitku se stal skoro až životní styl, kdyby se to takhle řekl, jo. Že to je součást tvého dne. Ty zážitky, které by ostatní jako považují za zážitky, tak to je pro tebe jako součást dne. A potom tady máš práci, protože něco dělat musíš. A potom tady máš přemýšlení nad lidma, které ty tak často nevidíš, protože žiješ ten svůj život, máš tu svoji práci asi navíc úplně někde jinde. A v mém případě já nemám sourozenec, takže to je máma a táta. A já jsem prostě je chtěl strašně nějakým způsobem překvapit, víš? A pro mě bylo důležité to, že jsem byl schopen je třeba vzít před rokem do, jako na ten round trip po západním pobřeží prakticky, nebo jako Utah a tak. A to byla taková první meta, kdy jsem si trošku otestoval, když si fakt jako vezmu dlouhou dovolenou, 3 týdny relativně hodně, a pozvu je přes celý svět a ještě jsem schopen v LA zalepit celý svůj život, tak je to takový první test. A asi 3 měsíce potom přijel ty a já jsem prostě v té době se jako fakt kousil a řekl si, budu prostě hodně makat, abych to dal. A ono to i souvisí s tím vším, že jako víc lidí začalo sledovat videa a je tam strašně jako kdyby taková věrná základna těch fanoušků, že jakkoliv dáš ven špatné video, tak oni vždycky na tom najdou něco, co se jim třeba líbí. To video není úplně mega úspěšné, ale nespálí díky tomu všechny mosty, rozumíš? Jasně. Že prostě počkají, co bude dalšího a tak dále. A postupem těch měsíců se mi jako ta komunita se začala rozrůstat a toto a fakt jako můžu říct, že se mi začalo víc dařit. A to je přesně to, o čem mluvíš ty, víš? Takže já jsem si prostě řekl, že to dám a tak nějak to funguje, no. Takže uvidíme, no. Ty máš vlastně i dobře rozjetý, že jo, Patreon, kdybyste no, lidi chtěli podpořit Michala. To je právě ono, že já jsem to udělal, my jsme se myslím, že o tom bavili, jak jsi byl tam v tom listopadu, že bych to asi udělal, protože mi pár lidí mi prostě napsalo, že by do toho šlo a teďka, když tam je prostě jako kdyby 200 platících subscriberů, tak to je prostě strašný rozdíl, jo, že najednou můžeš říct, ok, celou neděli můžu točit, nemusím jakože můžu přeložit jako tréninky na týden a v rámci jako běžného pracovního týdne a můžu třeba skončit v sobotu jakože odpoledne a neděli můžu jít volno a můžu točit a můžeme třeba udělat 2 videa a tím pádem ti lidi jako mají se na co koukat a mají to rádi a tak dále. A to je díky těm ostatním, víš? Ti, kteří prostě jsou tvoji koncesionáři prostě, víš? Takže jo, ono to souvisí, prostě je to 1+1=2. Jo, fakt. Prostě ty jsi mi tam... Ty jsi Amen. Jo, přesně tak, jo. Ale u některých lidí je to 1+1=10 a věří tomu. Ale ne, ale fakt, když jsme se o tom bavili před tím rokem, tak to byla jenom taková vize a já jsem říkal, že to fakt jako musím to nastartovat, že jako jde to jako pomalu nahoru, ale jde to prostě pomalu. A já jsem říkal, prostě já se zakousnu, nepojedu nikde, nebudu nikde chodit kalit, nebudu nic dělat a dám to, víš? Ale taková ta hlavní motivace byla to, že chci překvapit jako mamu a tatu. Víš, to nebylo to, že chci tady přijet nebo něco. Já jsem chtěl vidět ten jejich obličej, jak oni budou na mě takhle koukat. Tomu nebudou věřit. A jak jsi říkal ty náklady, jo, tak to není to, že já bych měl nějaké extrémně vysoké náklady, ale prostě LA je drahé, jo. A když si jenom vezmeš třeba kolik stojí nájmy, tak to by skoro vyžil rok jako v Karvina za ty prachy, jo. Takže ono to s tím souvisí, že prostě nemůžeš odejít někde na 2 týdny, 3 týdny. Mít příjem 0, jenom si užívat, protože tam to musíš lepit, protože tvůj domov je i tam. Víš, teď, no, takže asi tak. Hele, a co teda mě by zajímalo teďko s tou chalupou, jo? Jestli to můžeme teda tady divákům nebo posluchačům trošku nastínit. Já to, vlastně, jo, jasně, já to představím tak, že Michal přijel neplánovaně s tím, že tvůj bratr... Neplánovaně pro určité lidi. Jasně, ne? Pro určitý lidi. S tím, že vlastně bratránek, který ti pomáhal tuhle akci spáchat, oznámil rodině, že vyhrál ve sportce. To byl druhý plán. On to nakonec neřekl, protože já jsem, my jsme měli několik plánů. A to, jak my jsme se potkali, se ti řekl to sportce, tak já jsem myslel, že jim to řekl. A to byl úplně ten nejvíc hardcore plán. Ale on navíc, on je utáhl na něco jiného, což mi potom řekl. A to právě ještě vzneslo spoustu těch otazníků, co oni prostě si mysleli, že se může stát, protože oni nevěděli. On jim to řekl tak na neurčito, prostě přijďte. A musíte přijít. A oni teď nevěděli proč. A kdybys viděl, s čím oni přišli, co si mysleli, že bude. Byl den, jo? Byl 5 hodin. Stále bylo světlo. Oni byli všichni v kuchyni a oni si mysleli, že bude ohňostroj. Prostě někdo řekl, že Kaja udělá ohňostroj. A on úplně jako, že jaký ohňostroj, je den, chápeš? Oni vymýšleli úplně
jako scestné jako věci, jo. A nikdo si nemyslel, že vyhraje ve sportce. Nikdo, no to právě bylo potom ještě. A on měl navíc ještě připravený záložní plán, že když řekne, že vyhraje ve sportce, tak neřekne kolik. Tak on by řekl, že vyhrál 500, každému dal kilo. A to mi řekl vlastně úplně geniální nápad, vyhrál jsem ve sportce, pojďte, vymyslel. Ještě si říkal, že každý mu řekne, ať si každý vymyslí, co by chtěl. Napište si, co chcete. Tyba, já jsem si úplně představoval ty zklamaný ksichty, ježíš, tady je zase jenom Michal. Zase Michal přijel, akorát nám zežere oběd. No jasně, no. Tak jenom, aby jsme to nějak to vysvětlili, tak já jsem asi tak 2 měsíce, jak jsem říkal už v úvodu, jsem to jako s ním plánoval. Protože on to není lehké dostat 10 lidí, kteří každý pracuje jinak, někdo pracuje na směny, babička s dědou jsou v důchodu, někteří mají, jo, prostě svoje věci, každý má nějak organizovaný život, i když to je rodina, tak sehnat 10 lidí na jedno místo je fakt hardcore. A ještě na chalupu na Slovensko, kde to je uprostřed lesa, není tam nic, jo. To byl jako celkem výzva a já jsem říkal bratrankovi, prostě musíš to zařídit. Jakože i kdyby třeba nepřijela jako moje máma, tak prostě musíš tam dostat aspoň tátu, musíš jich tam dostat co nejvíc. A on to udělal tak, že prostě jedna hvězda potrhnutá, on tam dostal úplně všechny. Hmm. A fakt jim jako řekl na tvrdo, shoutout Michalovo bratránkovi. Do obou kamer, zaslouží si to. Ne, tohle fakt jako to nezopakuješ. A my jsme se sešli a my jsme se neviděli asi možná 6 let, jo. Fakt jako dlouho. A najednou jsme se sešli jako večer před tím v Ostravě u jeho baráku. On mě vyzvedl na nádraží, půjčil mi jeho auto a půjčil mi byt od manželky jeho sestry, která tam nebydlí, takže jsem i jakože měl svůj vlastní byt. Byl jsem 15 km od rodičů, oni to vůbec nevěděli. A šli jsme zkrátka jako do té restaurace, protože to není úplně hospoda, jako restaurace, tam jsme sedli a dávali jsme nějaké jako piva na zblížení a tak, a přitom jsme plánovali to, co uděláme, prostě my jsme jako, co jak uděláme, víš co, to není jako, přijde, že čau, jo, tak už jsme měli zařízené, že všichni tam přijedou, to vymyslel, jo, věděli jsme, že na 100% přijedou všichni, takže teď jsme plánovali, jaký čas, protože oni každý jezdí jiný čas, tak ale taky je, musíme všechny dostat dovnitř do chalupy, aby nechodili venku, abych se mohl dostat. No tak to jsme vymysleli a plán byl takový, že já tam zaparkuju asi kilometr od té chalupy pod kopcem, vyběhnu ten kopec nahoru, přejdu to lesem jakože z vrchu a sejdu dolů a on mi dá žebřík na zem, aby mohl přelézt plot. Tak to jsem udělal. Zaparkoval jsem tam, běžel jsem po té louce nahoru, tam to rozrili divočáci, tak jsem se tam rozbil a skutal jsem se dolů. Cel jsem to točil a tam na GoPro, ty záběry jsou gold. To vypadá Call of Duty. Protože to GoPro má, ono se netřepe, ale hýbe se. Takže to je fakt, jak kdybys běžel v Call of Duty, teď spadneš, teď se to kutálí, teď zase jdeš dál, teď se dřeš přes nějaké křaky, nějaké šípky, nebo co tam bylo, jak jsem si úplně roztrh, prostě košili a všechno masakr. No a teď jsem se dostal k tomu, že jsem vzal ten žebřík, dal jsem ho o tu chalupu, ten plot ze strany, protože vzadu jsou dveře, které jdou otevřít jenom zevnitř, on mi je otevřel. A můj tatík už to nevydržel, to čekání na to překvapení, a měl úplně nervy a on vyšel ven a začal skládat věci do krbu. Jenomže ten krb je hned vedle toho žebříku asi 5 metrů, ve stejné rovině, ve stejné linii, prostě úplně... Kdyby otočil hlavu takhle, tak mě viděl a já jsem se tak přilepil o tu chalupu takhle. K té stěně s tím GoPerem takhle, dýchal jsem, jak jsem nedokázal ani dýchat a tatík tam skládal to dřevo a já si říkám v hlavě, že Karel, zavolej ho, prostě jak vypadne, a teďka on vzal, teď mu spadla jedna ta tříska na zem a já tak konec, a on jenom vzal a on se nepodíval, on ji vzal, narval ji do toho, otočil se, šel pryč, já jsem to přeskočil ten plot, nevím, jak jsem to přeskočil, to bych říkal, on taky natočil. No a pak jsem vyšel na půdu a napsal jsem mu, že jsem na půdě, a on tam posílal jednou za druhým a the rest is the history. No, jako... To už pak bude asi u tebe na channelu, že jo? Jako nějaký... Nebude to nebude? Na channelu. Já si to nechám jako... Necháš to pro sebe. To, co jsem teďka řekl, tak to je to, co se stalo, ale ty záběry z toho jsou moje a je veřejně rád nebudu. Možná dám ven z toho nějaké ty highlighty, jak jsem spadl třeba, nebo jak fakt jako jdeš přes ten les úplně jako, že ticho, snaží se jít ticho a ty to křupe, to listí všechno a konec. A nebo jak lezu přes ten plot, ale ty reakce a tak, to ne, protože to
Mě by ani nevadilo, kdybych si to nenatočil, protože bych to měl tady. Ale bude třeba super se na to podívat třeba za 40 let s bratránkem u piva. Protože my třeba máme natočený na VHS, jak nám tatík udělal káru, jezdili jsme tam z kopce, žádné bezpečnost, jako žádné nic, prostě jsme jeli na káře bez brzd. Bez helmy. Upadlo nám kolo, spadli jsme do hnoja, prostě a to tatík zrovna natočil, takže máme mega zážitky a když si třeba pustíme tohle, tak to bude super, víš. A tohle bylo překvapení za všechny prachy, to nikdo nečekal, oni si fakt mysleli, že bude ohňostroj. A nebo že bratránek koupil pozemek vedle, že tam začne stavět chalupu. A prostě takové, nebo že jeho manželka je těhotná, oni teď mají ročního syna. Takže jako spousta věcí, oni to tam stříleli a potom, jak jsme s bratránkem se bavili včera, předevčírem jsme se viděli, jsme šli na mistrovství Česka v boulderingu, tak jsme se tam jenom bavili o tom a dívali jsme se a on mi říkal, hej, oni tam dávali takové věci, takové nápady, že škoda, že jsem tam neměl tu kameru i já. Že to bys měl slyšet, co tam říkali. Prostě. Jakože to byl masakr. Zážitek ze všechny prachy. No super. Hele, asi můžeme pomalu tak nějak fadeovat. Končit. Jak to teďka vidíš s tvým nějakým působením v Čechách? Ty jsi říkal, že teďko plánuješ možná jezdit častěji, že viď? Nevím, jestli častějc, ale chtěl bych teďka na Vánoce aspoň přijet. Uvidím, jak mi to vyjde. Prostě všechno o prachách. A protože jako tyhle letenky budou masakr kolem Vánoc. To jo, no, to bude. To bude jako hodně bolet. A uvidím, hele, já nevím. Fakt nevím. A je to ve hvězdách. Prosím. Je to ve hvězdách, tak jak to bylo vždycky. A já jsem splnil ten svůj sen, který jsem měl. A já jsem prostě dostal naše na východní a západní pobřeží státu. Ukázal jsem jim tam všechno. Překvapil jsem je tak, jak jsem chtěl celou tu dobu. A jako zbytek nějak neřeším, prostě víš co. To, co přijde, přijde. Nevíš. Good, good. Hele, a na konci každého podcastu se tady ptám lidí, kdybys měl dvě přání, co by to bylo? A může to vypadat cokoliv, jako nemusíš spasit svět. Dvě přání, jo? Tyhle dvě přání, jo? Bych chtěl mít takové, jakože... Já bych chtěl docílit toho, aby prostě... Nebo ne. Já chci říct prostě to, že... Jsou tady lidi, kteří se snaží prostě být jako dělají všechno pro to, aby byli zdraví a potom jsou stejnak nemocní a lidi, kteří na to úplně dlabou a stejnak potom umřou. A ne, že umřou, ale žijou. A já jsem teďka zažil situaci právě s mojí kámoškou a ta dělala všechno pro to, aby byla zdravá a najednou tady není. Takže asi, aby jako kdybych měl přání, tak bych chtěl, aby tady existovalo jako něco takového, aby prostě lidi byli zdraví. Co nejvíc prostě. Já to zní prostě blbě, ale když jako vidíte někoho, když někdo umírá, tak jako ten člověk si přeje jenom zdraví, takže jako třeba byl na Hollywood bulváru a vidíš tam, jak se to tam frajeři perou přímo do ruky a jsou zdraví, nic není. A to je prostě strašný. A je potom... taky trošku nespravedlivý, no, já doby, no, jako takže že... možná jako bych si přál to, aby jakože všichni byli zdraví. Rozhodně ti, co si to jako zaslouží, protože od toho se odvíjí úplně ten zbytek. Že cokoliv. A to druhé přání, to nevím kam. Já jsem happy, já už nepotřebuji nic. A tady se žije fakt dobře, hej. Ono to fakt vypadá, někteří lidi si stěžujou, ale častokrát si fakt už nemáš co přát. Že prostě je to tak, jak to má být. Ale tak super. Je dobrý, že jsi zmínil na začátku, že ten stereotyp český, který relativně jako pořád si myslím, že vládá, ale už tak trochu mizí. Jakože už ty lidi. Já tomu právě věřím, že ta naše generace a ty lidi o pár let starší, než jsme my, tobě by the way je kolik? 27. 27 let pro diváky a divačky a posluchačky, aby věděli. Babičky. tak aby že jsme neříkali jasně, jenom, my jsme nemluvili jenom za nás, ale že si myslím takových těch plus minus 10 let, že tam je právě fajn to, že už ty lidi někde byli, mají třeba ty zkušenosti z toho zahraničí a pak se to prostě nosí sem a to Česko bude jednou lepší, no tomu já jako věřím. Jo. Je tam fakt velký rozdíl mezi tím, když někdo přijede od někud a přivezí si sebou něco, nemusí to být jako všechno, prostě skvělé, jo, ale už jenom to, že oceníš to, že někdo kolem tebe celý večer skáče, dává ti super servis a tak, že mu dáš prostě dýško, taková blbost prostě. A nebo jenom to, že to je přesně souvisí s tím přáním, jako já jsem třeba potkal hodně lidí, kteří byli týráni svojima rodičema v dětství. Jo, třeba mám hodně kamarádů z Mexika, kteří tohle zažili a tak. Protože víš jak, jako když tam nejsou prachy, tak tata je alkoholik prostě a už to jede. A
Já bych si možná i přál k tomu, jako aby lidi si vůbec uvědomili to, co mají. Víš? Že najednou zjistí, že to tvoje dětství, kdy ti mama nechtěla koupit Chupa Chups, není jakože tak špatné, protože jako tě fakt nemlátili nebo něco. A já jsem zažil hodně divných příběhů, nekompletních jako rodin a tak, a si říkám, že jako já si nemám na co stěžovat, absolutně. A to tak souvisí s tím, tady s tím životem. Já vím, že když to tady někdo sleduje, kdo komu je 45 a 20 let dělá ve fabrice, mu to přijde jako keci. Ale tady si fakt jako, že nemáš na co stěžovat ve finále. Jo, nenechají tě tady umřít na ulici prostě a tak to je. Tím bych to zakončil asi. Okay. To je asi to přání, prostě aby víc vnímali tu realitu. No. Super, hele, tak ti děkuju za to, že jsi tady dneska se mnou chvíli strávil. Za co. Za co, já děkuju za pozvání. Zase si myslím, že se brzo vidíme, asi ať jo. Už v LA, anebo... Nebo na pivu tady naproti. Přesně, tak jdem rovnou asi ne. Tyma, já jsem ti to vlastně zapomněl, počkej. Já zapnout, ten zapnout. Radegast. Ne, no, tak... Radegast, to už nechci ani vidět, hej. Ok, tak nevadí, nevadí. Nebudem tady... To spíš bych měl s tebou udělat, bys ho měl vypít a říct, jak ti to chutná. A já jsem zastánce Plzně, kamarád. No, je mi to jasné. Tak jo, ale... Děkuju vám všem, kteří jste to doposlouchali až sem. Jestli to sem doposlouchali, tak to budu rád, když necháte nějaké hodnocení, palec nahoře, no, palec hore, kliknete na odběr, a nebo to budete třeba sdílet na Instagramu. A Michala určitě můžete sledovat jak na YouTube, tak na Instagramu. Určitě budete někde, můžete vidět tady v popisku někde dole odkazy na jeho kanály. To kliknout, je to tam. Mějte se krásně. Čau. Čus.